Vážení a milí diváci, právě sledujete první díl našeho nového televizního magazínu. Domnívám se, že právě obraz a mluvené slovo jsou v dnešní době plné různých komunikačních kanálů nedílnou součástí přenosu informací k vám, divákům a posluchačům. Věřím, že ji uvítáte pozitivně, protože jsme se rozhodli vás objektivně informovat i tímto způsobem o společenském dění v našem kraji. Náš magazín bude vycházet dvakrát měsíčně a můžete ji sledovat na našich webových stránkách, Facebooku nebo YouTube. V našich videoreportážích najdete nejen zpravodajské události z kraje, ale také pozvánku na zajímavé kulturní akce, které se v našem kraji uskuteční. Budeme rádi, když nám budete k pořadu posílat své podněty, připomínky či náměty. Přeji vám příjemnou zábavu při jeho sledování. A co dnes v magazínu Středočeského kraje uvidíte? Návštěva prezidenta republiky ve Středočeském kraji. Historicky první setkání hejtmana kraje se zástupci folklorních sdružení. V Rožmitále pod Třemšínem dokončili opravu téměř 2 kilometrů komunikací. A hejtman děkoval zaslouženým hasičům ve Štětkovicích. Třídenní návštěvu po městech ve Středočeském kraji zahájil prezident České republiky Miloš Zeman na krajském úřadě. Pan prezident se zajímal o problematiku v našem kraji, o tom, jak se občanům zde žije, ale musím říct, že pan prezident byl velice dobře připraven. Někdy mě spíš školil o mých znalostích jako hejtmana Středočeského kraje, protože pan prezident je rodák našeho kraje, narodil se v Kolíně, studoval tady, pracoval tady, takže tu problematiku znám. Po krátké schůzce zamířili hejtman Josef Řihák doprovázející prezidenta Miloše Zemana do jednacího sálu zastupitelstva Středočeského kraje. Tady už na vzácného hosta čekali středočeští radní a zastupitelé. Prezident Zeman v krátkém projevu poděkoval za pozvání a připomněl, že střední Čechy jsou jeho rodným krajem. Po úvodních projevech hejtmana a prezidenta následovala diskuse se zastupiteli. Prezident středočeské zastupitele ubezpečil, že je pro zrušení poplatků s výjimkou poplatku za hospitalizaci maximálně za 30 dnů. Lidé, kteří si platí toto pojištění, mají samozřejmě nárok na bezplatnou zdravotní péči a podle mého názoru regulační poplatky tuto listinu základních práv a svobod porušují. Řeč přišla i na oblast vzdělávací soustavy, počty policistů v kraji a další úskalí zákona o veřejných zakázkách. Po skončení diskuse prezident slavnostně dekoroval prapor Středočeského kraje prezidentskou stuhou. Poté hejtman Josef Řihák předal prezidentovi na památku repliku vzácné středověké kutnohorské iluminace a dárkový koš s potravinami z produkce středočeských zemědělců. Z krajského úřadu prezident Miloš Zeman odjel do Příbramy za doprovodu statutárního náměstka hejtmana Miloše Petery. Zde je přivítal ředitel oblastní nemocnice Příbram a člen zastupitelstva Středočeského kraje Stanislav Holobrada. Druhou zastávkou prezidenta republiky v Příbrami byl tamní zámeček Ernestinum, kde se setkal se členy příbramského zastupitelstva, řediteli škol, městských organizací a dalšími osobnostmi města. Poté prezident zamířil na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, kde se setkal s příbramskými občany. Z Příbramy prezident Miloš Zeman odjel do Dobříše. Prapor každé obce je společný pravici i levici, takže mě dovolte, abych jako poděkování panu starostovi, radě a zastupitelstvu přivěsil na tento prapor takzvanou prezidentskou stuhu. Poté besedoval s klienty zdejšího domova seniorů. Z Dobříše se v podvečer prezident Miloš Zeman vydal do Kladna. Na Václavském náměstí jej přivítal primátor Dan Jiránek. Druhý den návštěvy Středočeského kraje zahájil prezident České republiky Miloš Zeman v Kolíně. Nejprve navštívil zdejší obchodní akademii, kde ho přivítali ředitel školy Dušan Zahrádka a statutární náměstek středočeského hejtmana Miloš Petera. V aule školy na hlavu státu čekalo 285 studentů s učiteli. Ředitel školy připomněl prezidentovi, že na zdejší škole v 60. letech studoval a předal mu kopie jeho studijních výsledků. Já jenom podotknu, že
jiná známka než jednička tam není. Jsme hrdí na to, že pan prezident je naším absolventem a že nás si vybral a navštíví právě tento den. Z Kolínské obchodní akademie zamířil prezident Miloš Zeman na radnici. V zasedacím sále na něj čekali představitelé města. Kolínský starosta Vít Rakušan mluvil o současném dění ve městě. Prezidentovi si postěžoval především na velké zadlužení města a vysokou nezaměstnanost. Na druhou stranu mu chceme ukázat i to, co se tady v posledních letech povedlo. Například oprava chrámu svatého Bartoloměje, který je reprezentativně opraven, i snížení té zmíněné dluhové služby, i celkem masivní investice do školství. Myslím si, že to jsou věci, které by pana prezidenta mohly zajímat. Z radnice zamířili prezident Miloš Zeman, náměstek hejtmana Miloš Petera a kolínský starosta Vít Rakušan na Karlovo náměstí, kde se konalo setkání s občany. Na kolínského rodáka čekalo několik stovek občanů. Tamhle u Vadihu, kdy si prodávali vynikající obložené chlebíčky, ale to už je dávno. Další zastávkou prezidenta ve Středočeském kraji byla Kutná Hora. Zde si prohlédl provoz společnosti Philip Morris. Poté navštívil galerii Středočeského kraje v bývalé jezuitské koleji, kde si prohlédl i originál vzácné středověké iluminace znázorňující dobývání stříbrné rudy. Návštěva hlavy státu v našem městě je velkou událostí, velkou příležitostí, řekl bych, i sdělit panu prezidentovi, co nás trápí nebo jaké máme problémy. Návštěvu Kutné Hory zakončil prezident prohlídkou chrámu svaté Barbory a setkáním s občany na Palackého náměstí. V podvečer se v doprovodu náměstka hejtmana Miloše Petery vydal do Cerhenic, kde na něj čekali v zahradě školy místní občané. Pan prezident Miloš Zeman je náš čestný občan, Cerhenic od roku 2006. Nicméně ve funkci prezidenta nás navštíví poprvé, je to pro nás samozřejmě velká událost a pro občany našeho města se taky, protože je zastupitelstvo. A pokud obecní kronika pamatuje, tak nikdy nás hlava z našeho státu, ať už to byl král, císař nebo prezident, nenavštívila. Takže je to pro nás premiéra a jsme velmi rádi, že ji můžeme právě za našeho působení tady absolvovat. Středeční část návštěvy zakončil Miloš Zeman již s chotí na slavnostní večeři s představiteli Středočeského kraje v Pečkách na Kolínsku. Poslední den návštěvy prezidenta republiky Miloše Zemana v rámci své třídenní návštěvy Středočeského kraje věnoval městu Nymburk. Na cestě jej doprovázel starosta města a statutární náměstek středočeského hejtmana Miloš Petera. My vnímáme, že pan prezident byl třetí prezident, který navštívil město Nymburk po Edvardu Benešovi a Václavu Klauzovi, takže to bereme jako takový vyznamenání. Mě velmi potěšilo, že řekl, že se mu v Nymburce líbilo, že se tam příští rok chce podívat znova. I přes nepříznivé počasí dorazilo na setkání s prezidentem republiky na 400 lidí. Závěrem se prezident Zeman rozloučil s občany slovy ať žije Nymburk. Poté se na radnici setkal se zastupiteli. Jejich dotazy, určené prezidentovi, mířily na problematiku železniční dopravy, vztah prezidenta k Nymburku a odkazu Bohumila Hrabala. Starosta města Miloš Petera pak prezidentovi věnoval vybraný soubor knih Bohumila Hrabala. Od sportovního funkcionáře Miroslava Jansty dostal podepsaný dres basketbalového týmu. Já bych mohl hrát maskota. Maskota zásadně nepouštíte na hřiště, ale dáte mu dres s číslem 1. Na závěrečné tiskové konferenci prezident Miloš Zeman zopakoval, že rád navštívil svůj rodný kraj a především město Kolín, kde vyrůstal. Hejtman Středočeského kraje Josef Řihák se v pátek 1. listopadu zúčastnil slavnostního dokončení projektu rekonstrukce a modernizace místních komunikací v Rožmitále pod Třemšínem na Příbramsku. Město Rožmitál s pomocí peněz z regionálního operačního programu Střední Čechy dokončilo opravy ulic Rybova, Podtopoly a Bezděkovská o celkové délce přibližně 2 kilometry. Já si myslím, že Rožmitál si toho zaslouží, ale není to poprvé, co město Rožmitál bylo úspěšné při čerpání peněz jak z regionálního operačního programu, tak z takzvaného FROMu, který dělá Středočeský kraj, a sami jsme se přišli podívat, jak skvěle je tato silnice udělaná, tady proběhlo kvalitní a dobré výběrové řízení, takže cena šla poměrně dost dolů. Rožmitál patří mezi nejúspěšnější žadatele z ROPu Střední Čechy. Je to určitě dáno aktivitou vedení města, je to určitě dáno tím, že jsou tady kvalitní odborníci z hlediska přípravy dotací a žádosti evropské dotace, protože
těch zájemců je v rámci Střední Čech velké množství a samozřejmě je to o kvalitě přípravy a kvalitě vedení města, které se na tu oblast soustředí a ty projekty se dotáhne do konce. Právě Rybova ulice, pojmenovaná po světoznámém hudebním skladateli, který je navždy spojen se svojí tvorbou s Rožmitálem pod Třemšínem, je symbolem právě dokončené první části rekonstrukce místních komunikací v tomto městě. Je to hlavní průtah částí Rožmitálu, který říkáme Starý Rožmitál. No a protože je tam nejstarší a nejhodnotnější naše památka, kostel Povýšení svatého kříže, tak je to velmi frekventovaná komunikace. V pátek 25. října se středočeský hejtman Josef Řihák setkal na Krajském úřadě Středočeského kraje se zástupci folklorních sdružení a festivalů. Stalo se tak poprvé v historii kraje. Samozřejmě hovořilo se o financích, o propagaci. Je to fenomén, ta lidová kultura, kde je Česká republika velmoci a ve středních Čechách je spousta historických měst a ta živá kultura a hmotná kultura přece patří k sobě. Během setkání došlo také k udělení pamětní medaile vydané u příležitosti 260. výročí narození zakladatele slavistiky Josefa Dobrovského. Ocenění obdržel náměstek hejtmana Zdeněk Syblík za činnost v oblasti podpory slovanského hnutí. Je důležité těm organizacím a organizátorům pomáhat, protože ty finance potřebují na financování těch souborů, na jejich ubytování, stravování a tak dále, takže tu podporu potřebují, proto se obrátili na vedení Středočeského kraje, aby nás seznámili se svojí činností, se svými starostmi a já si myslím, že to, co oni tomu věnují po organizační stránce, kolik času tomu věnují, že si to skutečně zaslouží tu finanční podporu. Na podzim se v Kutné Hoře konalo slavnostní otevření zahrad jezuitské koleje, které tak budou sloužit široké veřejnosti. V samotných zahradách by mělo být divadlo, mělo by tady být různé workshopy a pochopitelně největší frekvence očekáváme, že bude v létě. Chceme i štábní domek, který je po mé levé ruce, vybavit a jaksi otevřít světu. Měla by tam být půjčovna kol a obchod se středočeským vínem. V prvním patře budou konferenční prostory, které bude moct kraj, město, okolí využít od svadeb po školení, po různé konference. V zahradách si budou moci lidé nejen odpočinout, ale budou se zde konat také kulturní akce. Zahrady byly veřejnosti slavnostně zpřístupněny za přítomnosti zástupců Středočeského kraje a jejich otevřením tak byl završen proces náročné rekonstrukce celé jezuitské koleje, která se tak stává plně otevřenou svým návštěvníkům. Sluší se na prvním místě poděkovat pochopitelně panu Davidu Játovi, který byl v té době hejtmanem a stál u zrodu této myšlenky vybudovat této zahrady. A já si myslím, že dneska můžeme být svědky, to je se skutečně projekt povedl. Otevřenost areálu a jeho dobrá přístupnost je na řadou vstupů, z nichž nejvýznamnější je nové schodiště přiléhající k stěnám bastionu na jižní straně areálu. Archeologický průzkum samozřejmě celý projekt trochu pozdržel, protože se ukázalo, že ty nálezy, které se tady objevily, jsou doopravdy až od pravěku do současnosti. Mimochodem právě o první